Oblík. Jdem na to. Kap 171, jo? Tady mě snad to. Kam 125? Tyhle, tady bude ta změna někde, vole. Pozor, pozor, pozor. Tady do. Horizont tak a doleva, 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 doleva bude. Tady musíš hočit. Furt tady budou šutry, všechno. CFD. Teď budeme přejíždět kanion v jeden z kanionů. Ale tvůj budeme křižovat, jo? Kap 308, 2 km očí. No, bude měkčí asi. Bude. Co? Bude, no. Něco slyším. I. Jo. Je? No, asi jo, jo, jo. Je? Tak zastav. Zadní. Co? Zadní. Jo. Jedem do tankovačky. Co? Jedem, no. No, dojedem. Jeď v klidu. Co, kolik to je? 2 km. Přední. Co? Přední to je, ne zadní. Ty vole. To je bez gum. Prosím. Tak co, dojedem to jen, nebo mám jet závodit? Takhle je normálně, ale... Normálně jedu. Ale nemám... Takže si to najedí jak chceš? To je 400. No? To je 400. No, to jsme měli pustit. Jak to mám vědět? Pak tady to jde dolů. No. Dolů jsem říkal, to jde! Piča. Pepovo. To by bylo nejvíc, co jsme měli. Ale on to taky musel skočit. Neskočil. Já jsem viděl jenom, jak zaletěl. On je úplně suprově. Dobré. Dobré. Pojď, jedem. Ty vole. On nás podržela podkova, vole. Ty krávo, já jsem se posral asi, vole. Já už jsem... Já jsem se asi posral. Já už jsem viděl. Já už jsem to viděl taky na boku. Já už jsem se chytal, ty vole. To bylo drama teda. Co? To žádné drama nebylo. To jsme na tom byli hůř tam, ale někde. Několikrát. Bacha, ostrá. Ne, dobrá. Tady vod. Bacha. Dobrý.
trubot a kam přistane, nevím, jo? Doprava pojedem. Tady, kam přistane, nevím, jo? A jdeš do cíle. 300 metrů cíl.